No, ty tvarůžky, ty mi opravdu nesedly včera, co jsem si dal. A pak jsem byl na záchodě asi půl hodiny a tlačil jsem, tlačil. A vážení přátelé, já jsem opravdu nic jsem nevytlačil, nešlo to. Ze začátku jsem si myslel, že jste Černoch, ale teď jsem zjistil, že máte tak potetovanou hlavu, že se asi napiju Becherovky. Poslyšte, vy máte tu hlavu úplně modrou. Prosím vás, co to děláte? Co to děláte? O, ty paní, 4K nebo Full HD TV, já vám tady trochu podstřeluju knoflíčky do kolečka, do kola, všichni budou do hola. O, teď mě to zůstalo v ruce, já se omlouvám, moc se omlouvám, prosím vás. Ven! Paní, nezůstaň, ven! Rychle! Ale ty knoflíky si beru sebou, ven! A jak jo? Pane prezidente, mohl byste nám něco říct o tom Nord Streamu, o tom výbuchu? Dneska jsem vysral takový hovno velký, že to byste nevěřili. To já mám fotku, já vám to ukážu v iPhoneu. Záchod posraný až na zeď, kdo propašoval ten vajíčkový salát na základnu? To mě řekněte. To jsem byl já, šéfe, přiznávám se. Můžeš mi říct, proč ten salát propašoval? Chtěl jsem to nasražit na týlka, aby se poslala i se symbiontem. Homer Simpson essere un comunista? Suo padre ha parlato a suo nome. Přiznávám, že jsem komunista. Mám doma kladivo, mám doma šep, obraz Stalina a mám doma vlajku Sovětského svazu, tak si to pamatujte. Jak jste krásný a sexy dneska, pane štábní, no, to by, nemohli bychom si zajet do bílé programko a máslo? Víte, kolik to stojí? Víte, kolik stojí ve fialové drahoči granko a máslo? Myslíte, že na to mám ze svýho platu? Myslíte, že jo? Ne, tak já vám ruším dovolenou.